Lukáši, první zápas nejen za Dynamo, ale úplně v extralize. Jak jsi soužil? Užil jsem si to moc. Super fanoušci, super atmosféra. Takže samozřejmě byl jsem nervózní trochu před začátkem, ale pak to ze mě spadlo, když jsme dali ten první gól a cítil jsem si docela dobře. Samozřejmě jsem byl pak trošku unavený už ve třetí třetině. Moc jsem toho nenaspal, ale to bude jenom lepší a myslím si, že to bude dobrý. Jak říkáš, vstup do utkání ve druhém střídání, hnedka asistence na gól, první střídání takový hit, tak bylo to rychlý zahřátí. Jo, tak já jsem chtěl do toho vletět co nejlíp, a aby jsem se dostal do tempa, do hry, a takže hned první střídání jsem tam někoho dohrál, ale on to spíš nečekal, si myslím, takže nic velkého to nebylo. Ve formaci se vrátil k Tomáši Hykovi, ke svému velkému kamarádovi, tak víte o sobě, asi jste se nemuseli před zápasem nic moc říkat. Ne, moc jsme si to neříkali, jenom jsme si oživili nějaký situace po vhazováních a takové věci, ale my se známe 3 roky a víme, jak oba hrajeme, kde se pohybujeme, takže jsme si toho moc říkat nemuseli. Ty jsi dlouhá léta strávil v zámoří, teď si odehrál zápas v Evropě, kde se faní trošku jinak, obzvlášť tady v Česku, tak jak jsi to užil z téhle stránky? Jo, fanoušci byli super, úplně jiná atmosféra než třeba v Americe, vtáhne vás to do té hry, takže za mě super. Po zápase jsi byl zvolen hráčem utkání, tak Paulo ti tam musel vysvětlovat asi, co máš dělat za děkovačku. Jo, vůbec jsem nevěděl, já jsem viděl samozřejmě v highlightech nějaký ústřižky z toho, ale nevěděl jsem, jak přesně to udělat, takže mi tam dával návod a snad jsem to zvládnul dobře. Dynamu se daří, takže jsi přišel do rozjetýho týmu, vnímáš ty ambice tady vysoký? Jo, tak já už, když vlastně v létě jsme se bavili, tak jsem věděl, co se tady chystá a co se tady buduje, takže do toho chci tak nějak nastoupit a zapadnout do toho týmu a pomoc k nějakému úspěchu. Developerská společnost D+D Real, platinový partner HC Dynamo Pardubice.